tady. Jsme rádi, že jste se na nás přišli podívat a podpořit vaše děti. Naše děti. Popický kulturní soubor se pro vás připravil představení o třech částech. První bude operka Červená karkulka, poté bude vystoupení děvčat na taneční sestavu a nakonec vám zapíjí popičtí slavíčci duet z pohádky Kouzla králů a mezi každou částí bude pětiminutová přestávka. Chtěla bych ještě využít této příležitosti a pozvat rodiče s dětmi, aby vstoupili do našeho souboru a obohatili tak naše řady o nové talenty. A teď už přeji příjemnou zábavu. Jižně, stařenka se dívá.
Já tě dobře vidím v oku. Povolalo, co to bylo, to je na listí ševelilo. Vrku, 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 já tě dobře slyším v oku. Někdo mluvil o vlkovi, to jen zašustilo křovi, kde pak asi přebývá stařenka šedivá. Za černým vrchem, pod velkým smrkem, až vzadu v domečku zděném, vždy uklizeném, tak já jdu, tak já jdu. Přišla přát zdravíčko a taky štěstí. Děkuju, děvečko, že jsi tak hodná, dneska to vínečko vyžunknu do dna. Máš tak velké oči, babi, to mám kartunko pro to, aby dobře ho použiju.
duchu vyrosteš a budeš v rozkupu. Já bych chtěl